Ty z vás, kteří se mnou děláte sebecoaching, tak zítra v úterý máme velký magický rituál, který budeme věnovat práci na novoluní ve štíru. A v 19.30 pro všechny je potom vysílání, kde si zhodnotíme to novoluní ve štíru, které bude exaktní 1.11. No a s tím už právě i souvisí ty události, které se týkají 11. měsíce, protože já jsem si to tady vytiskla. Právě v 11. měsíc začne tím novoluním ve znamení štíra. Jsme v období, ve kterém které se týká ekonomiky. Jsme v období, které je o ekonomice, o platbách. Jsme v období, ve kterém byste si měli, to už jste mohli v 10., ale po celý ten 11. měsíc, udělejte si revizi všech svých pojistek, toho, co platíte, podívejte se, jak to máte v bankách, podívejte se na záležitosti, které se týkají vaší ekonomiky. Budete řešit každý z vás majetkové věci a v období, ve kterém se nacházíme, se kolem každého z nás tvoří nová ekonomická realita, která se do našich životů promítne v budoucnosti. Protože se bavíme o 11. měsíci, který začíná 1.11. tím novoluním ve znamení štíra, já bych chtěla připomenout jeden takový velmi silný trigon, o kterém už jste mě slyšeli v krátkých videos hovořit, ale chtěla bych připomenout tady vlastně, když si najedete, kdo máte astrologické programy, když se podíváte na 1.11., tak tam prostě vidíte, že se tam udělal trigon, vodní trigon. Vodní trigon je trigon, který je hodně o emocích. Ten 11. měsíc bude velmi náročný na téma emocí, nebo velmi náročný na ty emoční věci. A bude to vlastně, ten vodní trigon je informace, že je to příznivé období pro lidi, kteří jsou zaměřeni duchovně, pro umělce, pro lidi tvořivé. A vlastně celý ten vodní trigon, který spojuje štíra, rak a ryby a spojuje Merkur, spojuje Saturn a spojuje Mars, tak vlastně vás nabádá k tomu, abyste každý z vás vytvořili nějaké takové životní téma, které je oduševněle, nebo já nevím, jak bych to řekla, abyste mě pochopili, i kdybyste třeba byli hodně materialisticky zaměření, tak teď byste měli, je to vhodné období třeba meditovat, je to vhodné období dělat si sami v sobě revizi a pořádek, je to vhodné období si vlastně uvědomovat emočně, co je pro vás ve vašem emočním světě velice důležité. Je to novoluní ve znamení štíra. My se budeme sice o těch aspektech toho novoluní bavit zítra v úterý v 19.30, ale musíme si uvědomit jednu věc, že je to také energie, která se týká, protože štíři mají energii dětí, karmickou energii dětí. Je to vlastně takové, já teďka nehovořím o tom, že byste měli řešit jenom jako svoje děti, ale spíš my jsme dospělí, ale uvnitř každého z nás je naše vnitřní dítě. Budeme se o tom hodně bavit, ale to naše vnitřní dítě a ta naše duše jsou právě pod vlivem toho vodního trigonu velmi citlivé. Vy jste teď velmi citliví a proto se snažte pracovat na svých emocích, které byste se mohli pokusit držet pod kontrolou, protože někdy vlastně může se stát, že budete vytočeni. Potom 5., já si tady udělám tu mandalku, protože já úplně všechno tady vytištěné nemám, protože já vždycky, když s vámi hovořím, tak počkejte, asi dám tady toho 1.11., tak já mám tu mandalu před sebou a já jsem ráda, že ji můžu mít před sebou, že se do ní můžu dívat, tu astrologickou mandalu, protože tam to mám krásně barevně. Když to tady to nemám barevně, neboť nemám barevnou tiskárnu. Takže potom je vlastně toho 5.11., takže já si k tomu přejdu. 5.11. budeme mít takové velmi silné období, na které byste si mohli dávat pozor.
Dívejte, nebudeme se teďka úplně až tak bavit jenom o tom, co se děje ve světě, protože vlastně v těchto dnech se budou rozhodovat velmi důležité věci, které se týkají energií, které ovlivní celý svět, ale jsou tam takové jakože pozitivní aspekty, takže každá situace, která by měla vzniknout, by měla sloužit k pozdější stabilizaci. A já, když jsem dělala automatické písmo, tak jsem už to několikrát říkala, že ten příští rok je vhodný k tomu, aby se ukončil jeden nepříjemný konflikt, který štve každého z nás, a že by se měl ten příští rok ten konflikt začít ukončovat a že by se to mělo stihnout do té doby, než se Saturn přesune do znamení Berana a Mars do znamení Štíra, a to by bylo bezvadné, kdyby se to povedlo, protože v tomto období by to lidé měli udělat. Nicméně, teďka jsme u listopadu a jsme u 5. listopadu, kdy nám měsíc dělá konjunkci s Venuší. A teďka ten měsíc konjunkce s Venuší, jo, zase, je to 5.11., ale samozřejmě my víme, že ty energie působí emočně nejenom v ten jeden den, i když ten jeden den to bude velice, velice silné. A co my si máme vlastně pod vlivem toho aspektu uvědomit? Takže já si tady dám toho 5.11., abych to mohla z toho přímo číst. Takže 5.11. Tak, co my si z toho máme uvědomit? Ono je ten aspekt Luna konjunkce Venuše ve Střelci. A mihnou se v našich myslích informace, které se budou týkat, protože střelecké energie jsou energie, které se budou otevírat příští měsíc. Protože my teďka máme novoluní ve Štíru, potom máme úplně v Bíku a potom přichází novoluní ve znamení Střelce. Jakmile se otevře potom to novoluní ve znamení Střelce, tak si trošičku oddychneme, protože se události kolem nás zlehčí, protože teď pod vlivem vlastně těch štířích energií a následně energií Bíka to bude velmi složité v tom slova smyslu, že ty štíří energie sami o sobě jsou velmi těžké, dějí se pod něma vlastně takové věci záhadné, ve skrytu, emočně, je to velmi, velmi náročné období. Ale právě kolem toho 5.11. nám udělá Venuše v konjunkci s Lunou, to znamená, že to je vzkaz pro vás, že byste měli využít toho aspektu, abyste třeba, já nevím, buď někdo osloví vás, nebo oslovte někoho, může to být někdo, kdo třeba žije v zahraničí, rozhodněte se, třeba se vzdělávejte, protože to období v 11. měsíci je rozhodně velmi vhodné pro vzdělávání. Budete i taková otevřená nádoba, která je v tomto období schopna přijímat veškeré informace. A to nejenom informace z těchto světů, ale informace i z těch světů jiných, protože jak už jsem říkala, vždycky, když jsme pod vlivem takových těch aspektů, které jsou, to ještě bude stále působit ten vodní trigon, už ne, ale to nevadí, on bude ještě v nás doznívat. To znamená, že když budeme vlastně pod vlivem těch aspektů, tak prostě ty energie, které jsou pod vlivem toho štíra, jsou velmi emotivní. Další věc, která je teďka 8. kolem 8.11., tak se můžete zaměřit na to, že půjdete třeba, máte přítele, kámošku nebo kohokoliv a jděte v noci ven, protože tam bude maximum vidět ten meteorický roj Taurid, bude se o něm hodně hovořit, je to takový jako zajímavý úkaz na nebi, takže kdo bude chtít, tak si to může vypozorovat. Není to samozřejmě jenom v ten jeden den, trvá to jako více dnů, ale jestli bude dobrá světelnost, takže se může kolem toho něco dít. Potom 9.11., to jsem si tady zase vytiskla, protože tady už jsem si vyznačila ty aspekty, tak 9.11. se měsíc dostává do první čtvrti.
Já si udělám zase, ještě si vědu do té svojí astrologické mandalky na toho 9.11. Mně se to z toho lépe čte. Tak, 9.11. Tak a je to vlastně takové období, kdy my už budeme po novoluní ve znamení štíra a budeme se pomaličku, ale jistě blížit k úplňku ve znamení býka. Budeme to hodně intenzivně probírat ještě podrobněji, ale v každém případě bych chtěla upozornit na dlouhodobý aspekt, který na nás působí, a to je Pluto opozice Mars. Ten Mars je ve lvu a to Pluto je v kozorohu. To znamená, že to Pluto je osudová planeta a Mars je taková velmi aktivistická planeta. Mimo to, že se bude dít něco v tom světě, kterým se říká jako královské rodiny, tam vlastně během toho období, protože to bude 10., 11., 12. měsíc, skončí to až ty události a ty vlivy nějak jako v lednu. A to neříkám jako přesně, že ten aspekt bude trvat od do, protože neustále vysvětluju, že ty aspekty trvají v určitou dobu, ale působí už před a doznívají také po. Takže asi uslyšíme velkou spoustu takových epizodek, které se budou týkat královských rodin, ale budou se také týkat různých vůdců, různých lidí, kteří si o sobě myslí, že jsou králové, kteří mají velké ega. A bude to vlastně velmi takový jako osudový aspekt, že to Pluto v tom kozorohu, kozoroh to jsou ambice, kozoroh to je území. A dovolím si teda připomenout, že již dlouhodobě říkám, že rok 2024 je lakmusový papírek vztahů, že během roku 2024 se velká spousta lidí rozejde, vztahy projdou prověrkou. To není jenom v roce 2024, bude to ještě v první polovině 2023. Říkala jsem také, že podzim roku 2024 bude na výměnu těch židlí, to se všechno jako děje. Ale tím, že ve hře teďka Pluto, a že je ve hře Pluto v opozici na Mars, tak se budou dít velké změny pozic ve světě a světové události teď mají velmi intenzivní vliv. No já tu vidím tak, že tím, že je ten Mars ve lvu, tak je to podle mého názoru dobré postavení a ty změny by měly vést k lepšímu. Nicméně příští rok bude takový, že bude Černá luna ve štíru a Mars ve štíru, a to bude velmi silné téma, mimo teda jiných postavení. Já z toho jsem vycucla jenom takové, my se o tom budeme samozřejmě podrobně bavit. Tady je velice důležité si uvědomit, že projdeme všichni, jako nejenom na osobní úrovni, ale tak jako všichni, že se budou dít změny, nová pravidla kolem armády, vojáků, policajtů, všech složek, které mají na starosti obranu. Mohou se tam také vyměnit nějací lidé, anebo se tam vymění struktura, nebo tyto složky budou fungovat na jiných principech. A budou se velmi intenzivně příští rok, ještě intenzivněji než letos, řešit hranice. Nicméně, právě teď, když to Pluto dělá tu opozici na ten Mars a bavíme se o listopadu a bavíme se o tom, že v listopadu bude novoluní ve štíru a úplně v býku, tak ta opozice bude působit i na ta témata. To znamená, že to budou témata ekonomická a také témata, která se budou týkat vlastně všeho, co se týká půdy, země, staveb, všeho, co se týká vlastně jakože kamenů, ale i přesto, že to Pluto je v kozoru a ten Mars je ve lvu, tak je to i tato konstelace v tom 10., 11., 12. měsíci je konstelace o vůdcích. To znamená, že spoustu věcí nevíme, o spoustě věcech se teďka rozhodují o tom nějací vůdci a příští rok 2025 to budeme postupně všechno dozvídat. V tom období je také ještě, a to teď převedeme do osobní roviny, Jupiter v opozici s Venuší. Ta Venuše je ve Střelci
a ten Jupiter je v blížencích. Takže my jsme si říkali mnohokrát, co je Jupiter v blížencích. Říkali jsme si, že Jupiter v blížencích vstoupil do blíženců v pátém měsíci 2024 a bude tam do šestého měsíce 2025, že to bude proces, ve kterém velmi intenzivně nastane. A teď, co mají blíženci na starosti? Blíženci mají na starosti teda téma školství, to vidíme, že se ve školství prostě dějí velké změny. Teď to bude nějakým způsobem kulminovat a protože se nám blíží energie střelecké a už teďka ta Venuše je ve střelci, tak ona už otevírá ty střelecké energie, které budou spíš ve druhé polovině 11. měsíce a zaplní nám 12. měsíc, tak to je vlastně takové téma, které se týká témata vysoké školství, témata vzdělávání, ale témata také kolem internetu, nových informací kolem internetu, kolem sdělovací techniky. Také je to nová témata kolem dopravy. Já bych doporučovala, abyste byli opatrní v tom 11. měsíci, až potom budeme pracovat na novoluní ve znamení střelce, tak my budeme pracovat na tom, abychom posílili bezpečí na cestách. My jsme na cestách každý den jako chodec, jako řidič, jako spolujezdec, pořád se někde plantáme, pořád někde jsme. A právě teď, v 11. měsíci, bych si vlastně dala takový jako pozor, aby prostě všechno bylo v pořádku v dopravě, aby doporučovala bych, abyste, kdyby náhodou někde byly nějaké jako davy lidí nebo něco, tak buďte jako opatrní, hlídejte se a buďte na sebe opatrní a dělejte si kolem sebe ochranné rituály. Tím neříkám, že se něco jako že semele, ale říkám, že prostě byste měli v polovině 11. měsíce, možná i ke konci, být na sebe opatrní a hlavně dávat si pozor na cestách, dávat si pozor v dopravě. Snažte se, kdo z vás řídí, tak snažte se osvojit si téma být přítomen v daném okamžiku, protože víme všichni, že prostě jako řídíme, jedeme a najednou dupneme na brzdu, protože se před námi něco děje a my zjistíme, že jsme nebyli přítomní v nějakém okamžiku, že naše mysl bloumala, jedeme automaticky. Já bych doporučovala všem, abyste v 11. a ve 12. měsíci při řízení, při přecházení cest byli přítomní v daném okamžiku a abyste v tom 11. měsíci a v tom 12. byli velmi silně napojeni na svou intuici. My, když pracujeme v sebekoučinku s tím, že se snažíme co nejvíce přiblížit svému dokonalejšímu já, teď mě sledujete i vy, kteří s námi nepracujete, tak se možná usmíváte, ale navyšování vibrací, přiblížit se svému dokonalejšímu já, protože já tvrdím, že existujeme několikrát, existují naše mnohem dokonalejší formy bytí, tak tito lidé, kteří se takto jako pilují energeticky, by měli mít více rozvinutou intuici. Všichni nyní ale na té intuici velmi intenzivně pracujte, aspoň bych to takto jako doporučovala. Tak, budeme se ještě všemi těmi aspekty zabývat velmi podrobně, protože třeba například 11. a 12. budou velmi silné dny, které si zapište někde do kalendáře, protože to nám měsíc udělá v konjunkci se Saturnem a měsíc nám udělá konjunkci s Neptunem. To bude, jestli tady toho 11. fiknu, 10, 11. A ten měsíc, který udělá tu konjunkci se Saturnem a s Neptunem, tak to bude všechno v rybách. To znamená, že se velmi intenzivně potrhne téma toho Saturnu v rybách. To znamená, že
teď se nebudu bavit o tom, že to budou velmi zásadní dny pro lidi, kteří jsou narození ve znamení ryb, nebo mají ryby nějak jako podchycený v horoskopu, ale ten Saturn, konjunkce Luna, konjunkce Neptun v rybách, to je prostě konstelace, která pohne životem každého z vás. A je na vás, jestli si toho všimnete a jestli budete k tomuto vlivu pozorní, protože oni se ty věci, já to neustále opakuju, ty věci se dějí v tom světě energetickém a oni se do vašeho fyzického světa dostávají mnohem později. Dostávají se tam třeba, já nevím, do roka a do dne a někdy i za více let, proto já, když dělám takové delší prognózy, tak vždycky říkám, prosím vás, moje prognózy, ty můžete posuzovat odstupem minimálně roku a lepší je, když to jsou 2-3 roky, ale pak už se na spoustu věcí jakože zapomene. Nicméně vrátím se k tomu 11. a 12. Tak 11.11. už sám o sobě je takový jako dost zajímavý datum, ale i ten další den, takže si prosím vás pěkně hlídejte. A my víme, že ten Saturn v rybách je od roku 2023, že teď v roce 2024 v těch rybách kulminuje, že tam bude v roce 2025, ale už ho na krátkou dobu vystřídá Saturn v Beranu a Saturn v Beranu potom v roce 26, 27, 28 rozjede témata, která se budou týkat Saturna v Beranu. V roce 2025 a potom ještě pár zbytků do února 26 Saturn v rybách dokončí svou práci. A Saturn v rybách po celou tu dobu 23, 24 letošní rok to kulminuje, 25 dělá změny v oblasti veškeré sociální politiky, ryby, sociální politika, ryby, zdravotnictví, takže ve zdravotnictví. Čili doporučuju si i tyto dny pohlídat téma kolem zdraví, zdravotnictví, něco pro sebe udělat. Saturn v rybách je také o vězenství, Saturn v rybách je o sociálních dávkách, Saturn v rybách je o vlastně celých sociálních systémech, Saturn v rybách je vlastně také o závislostech a být na někom nebo na něčem závislý. Tím, že se nám změnila teď konstelace v uvrchnosti, tak to téma kolem té závislosti, které by se probíralo v letošním roce, kolem těch závislostí, které by se probíralo v letošním roce ke konci, tak se přesune až na příští rok. Takže tím pádem to jsou teda dny, zase budeme si toho všímat, budeme to řešit, je to opravdu velmi intenzivní napojení, je to vůbec napojení nejenom na tento svět, i na minulé světy a na vaši rodovou linii, to znamená, že napojujete se na své předky, anebo se vaši předci napojují na vás. Je to zase velmi silně zastoupený vodní živel a vůbec energie těch živlů v 11. měsíci si budeme přát, aby se nějak intenzivně neprobudila. Takže jdeme dál, protože máme vlastně ty živly v pozoru všechny. Máme vodní trigon, máme vodní aspekty, ale pozor, je to vlastně v kozorohu, kozoroh je země. To znamená, že otřesy, které se dějí, tak se dějí v tom vesmírném světě, v těch politických sférách a ty otřesy, které se teďka dějí, tak my je ještě intenzivně tak nevnímáme. Jednak na to nemáme čas, jednak na to nemáme ty informace, nemáme k ním ani přístup, jsme ovlivněni informacemi, které do nás někdo hustí. Nicméně budeme se všechno postupně jako dozvídat. A někteří, kteří to sledují, tak už třeba k tomu přístup mají, já nevím, jako možná jste na tom jako já, že nemám čas vůbec nic sledovat, jako jo, takže nevím vůbec, která by je. Takže jdeme dál, co nám ty astrologické aspekty, takže se tady podíváme, co nám ty astrologické aspekty dál přinesou. Měsíc přízemí to nebudeme řešit, ale jsme už potom u 15.11. a 15.11. jsem si sice jakože vytiskla, ale dívejte, 15.11. já si to tady udělám, to je termín, kterým se budeme
já si to tady rozjedu, 15.11. To je termín, o kterém já budu hovořit dlouho, často, protože to nám prostě přichází úplně k bíku. A teď na ten úplně k bíku bude takový aspekt, na který bych chtěla upozornit, a to je Luna, Trigon, Luna ne Trigon, ale Luna konjunkce Uran. A ten Uran jde Trigon, já se podívám, jestli to tady vidím dobře, ano, jde na Pluto v Kozorohu, ještě je pořád, že? V tu dobu, ano, v Kozorohu. Takže ta Luna v konjunkci s Uranem, to je silné téma, co se týče emocí, a je to v bíku. A protože bude úplně k bíku, tak se hodně bude hovořit o stavebním zákonu, o pozemcích, o bydlení, o bytech, o hypotékách, protože v tom 11. měsíci se čím dál tím více začne hovořit například o tom, že inflace je nižší, že úroky, které se připisují na spořicích účtech, tak se hodně snížily, ale hypoteční úvěry se nesnížily. Budeme hodně slyšet Českou národní banku a budeme vlastně slyšet i ostatní banky, protože kolem toho bankovnictví se nejenom teď, ke konci roku 2024, dějí změny, které se dotknou nás všech, ale hlavně celý ten systém toho bankovnictví a placení bude velmi intenzivně probíhat změny a vlastně jako přerod nových situací v roce 2025. A v roce 2025 už se naplno rozjedou témata, která se týkají nějaké té digitální měny a jiného formy placení přes účty, nebo já nevím, jestli to nebudou účty, já jsem se tím nezabývala dříve, jenom v automatickém písmu jsem se prostě jako dočetla, že bude jako se zavádět pro ty, kdo mají euro, už jako ta digitální měna, že už začne nějaký, já nevím, jestli to bude nějaký zkušební provoz, nebo jestli to bude, tam se budeme dozvídat jakože nové věci, proto taky byla snaha, aby se u nás, mě to teda vyšlo v automatickém písmu, já nevím, jestli je to pravda, já říkám, co vyšlo v automatickém písmu, proto taky byla snaha nás nějakým způsobem zapojit do toho eura, aspoň do toho přípravného procesu. Nicméně to všechno právě v tom roce 2025 se bude jako o té digitální měně a o těch bankách a o té Evropské bance. Já říkám, já nejsem žádný odborník přes finance, ale jenom říkám, co mi vyšlo v automatickém písmu a co vidím v těch konstelacích. A pravdou je, že se vlastně v tom příštím roce bude velká spousta záležitostí jako měnit. Ono vůbec jsem říkala, že teď je takové období, ve kterém si máte překontrolovat pojistky, překontrolovat smlouvy, i vám přijdou různá upozornění z různých bank, přijdou vám různá upozornění, kdo někdo na něco zapomněl, to vám teďka všechno jako začne chodit, budou se řešit jako faktury, bude se řešit velká spousta věcí kolem ekonomiky a to, co jsem říkala ještě v tom roce 2025, i co se týče jako pravidel v účetnictví a pravidel, které se týkají věcí, které mají něco společného s účetnictvím, účtováním, vyplácením, tak to bude silný rok, ten 2025, ve kterém se velká spousta věcí bude taky jako proměňovat, bude velká spousta novinek, začnou se dělat jako věci jinak a nově. Teď budeme ještě zase dlouhodobě poslouchat vlastně záležitosti kolem toho rozpočtu. Je to celé všechno teďka o ekonomice a velká spousta věcí, které my třeba ani neumíme vyvodit, tak které teďka jakože vznikají, protože oni se vytvářejí teď, tak se do našich životů promítnou ten příští rok. No a na ten úplně k bíku se to hodně bude týkat, protože teď bych chtěla přejít do té osobní roviny. My s ní budeme pracovat v sebekoučinku, já na to budu i dělat reels a přednášky, ale protože Luna v konjunkci s Uranem má na starosti, a v bíku má na starosti byty, bydlení, střechu nad hlavou, všechny tyhle ty záležitosti a půdu, to znamená, že zase budou se řešit zemědělci,
Protože když řeknu půdu, tak když si k tomu uděláte všechny ty asociace, které té půdě patří, tak všechny tyhle ty záležitosti se zase v tom 11. měsíci budou řešit. A celé to období toho 11. měsíce je takový náročné takové jako období, ve kterém se bude pořád něco dít a pořád budeme něco sledovat, proto vám říkám, buďte na sebe opatrní. Takže teď se podíváme také na aspekt. Já se podívám teďka na 17. a budu mluvit o aspektu, na který je potřeba si dávat pozor, protože je to velmi náročný aspekt a zase nikdy ten aspekt netrvá jeden den. Já o něm mluvím, jakože na nás bude působit, on nás prostě bude působit. Jo? A je to teda slunce, které bude v opozici na Urana. Takže slunce bude ve štíru, Uran bude v býku. A teď my nesmíme zapomenout, že v době, kdy probíhá úplněk ve znamení býka, tak ten Uran udělal v konjunkci s Lunou. Tam se to rozjede. A potom ta Luna si samozřejmě začne jako putovat tím svým směrem a ona potom je takový velice důležitý aspekt, který bude toho 17., to byste mohli využít, protože to je aspekt, kdy nám Jupiter v blížencích udělá konjunkci s Lunou a tam vlastně ten Jupiter udělá trigon na černou Lunu. A to vám jako fakt řeknu, že kolem toho 17.11. platí pořád to, co jsem říkala, buďte na sebe opatrní, vyhýbejte se davům nebo nějakým hromadným akcím a když už někde jste, tak se vlastně kolem sebe rozhlížejte, buďte na sebe opatrní, ale v momentě kolem toho 17.11., když nám ten Jupiter udělá v konjunkci s tou Lunou v plížencích a udělá to v trigonu na černou Lunu ve vahách, vážení, ti z vás, kteří jsou vnímaví, vy, kteří se mnou pracujete, my na tom aspektu pracovat budeme, ale vy ostatní, kteří jste vlastně vnímaví, tak vnímejte, co se bude dít, protože to je napojení na černou Lunu. Černá Luna je ve vahách. Černá Luna je bod ve vašem horoskopu a informuje vás o tajemství, která skrýváte před světem, ale taky sami před sebou. Informuje vás o karmických věcech. Ona se teď pohybuje ve vahách, příští rok se přesune do štíra. Váhy teď po celou dobu toho přesunu té černé Luny procházejí silným karmickým procesem a všechny vztahy procházejí silným karmickým procesem, ale kolem toho 17.11. Já jsem sama zvědavá, já budu jako bystře sledovat, co se bude dít v mém životě, protože to jsou velmi silné konstelace, které se budou týkat nějakých vašich karmických vztahů. A můžou to být karmické vztahy k někomu, ale mohou to být také karmické vztahy sami k sobě. Protože tím, jak ta černá Luna prochází těma váhama v tom letošním roce až do toho příštího roku, tak to není jenom o tom, že působí na vztahy ostatních lidí, ale ona působí také na vás a vy hledáte a najdete, většina z vás najde nějaké své já, nějaký jiný vztah k sobě, něco, jako byste si začali více rozumět, protože neříkám, že už to je teď, říkám, že po celou tu dobu, kdy ona je ta černá Luna, kdy pracuje s těmi energiemi váh, tak vy se hledáte, protože ono vás to k tomu nutí. Každý z nás se hledá. To znamená, že i ti, kteří jsou úspěšní a kterým se daří, tak si říkají ty blaho, proč? Já jsem pracovně úspěšná, co to furt mám, co jako pořád chci, co hledám. Hledáte, protože ty body v tom vašem horoskopu, ty energie, které na vás působí, tak oni vás intenzivně nutí k tomu, abyste vlastně na ně reagovali emočně. A právě emoce jsou to, co řídí vaše životy a právě teď jste ve fázi, kdy emočně cítíte, že jako prostě potřebujete najít, já nevím, nějakou svou jinou dimenzi bytí nebo jinou nějakou formu, nebo my jsme to pojali, že se hledáme v sebe koučinku, ale zároveň se snažíme přiblížit vibračně k tomu svému vyššímu já, protože od toho vyššího já můžeme tu nápovědu dostat. Vy ostatní si s tím můžete třeba pracovat, někdo věří v Boha, někdo věří v anděli, někdo věří ve vesmír. Každý něco věří a přesně i to téma duchovna a víry.
Protože ten Saturn, který je v rybách 23, 24, 25, dává a poskytuje jiný pohled na to duchovní dění ve vás, kolem vás, také, moc se o tom třeba nemluví, ale také v církvi se děje velká spousta změn, přemýšlí se tam o tom, jakým způsobem zmodernizovat, řeší se tam vlastně majetkové věci, jak to bude všechno fungovat, jak to bude ekonomicky, jak to bude duchovně, jaké věci tam změnit. A nejenom v církvi, kterou tady známe my, ale veškeré filozofické směry. Ten světový vývoj se vlastně jakože obrací. A on se obrací za filozofický směr, můžeme také považovat názory třeba v politice. A třeba teď to ještě neuvidíme, v roce 2025 to už začneme cítit, ale v roce 2026, až bude ten Saturn Beranu, o tom se budeme hodně bavit, tak tam nastanou takové věci, kdy politické subjekty, které jsou semknuté k sobě, tak začne docházet k rozdělování. A proč? Protože se začne opět tvořit hranice, protože hranice se začnou tvořit ve všem. A začne se opět tvořit hranice, která rozdělí pravici, střed a levici, protože v současné době došlo k tomu, že se tyto hranice vymazaly. Takže velká spousta lidí jako je mimo, protože neví, co je pravice, co je levice, co je střed, je v tom jako chaos. Tím pádem je vlastně problém nějakým způsobem se zařadit, třeba kdo chce volit pravici, kdo chce volit levici, kdo chce volit střed. Takže tady vlastně všechny ty věci se ještě budou v příštím roce 2025 nějakým způsobem jakože tvořit, nebude se s něma moc hýbat, protože budou chtít být zachovány ty věci, na které jsou ty lidi zvyklí, ale poté v roce 2026, jakmile Saturn vstoupí do Berana, tak nastává novinka, jo, nově, všechno nově, od začátku, jinak, jo. Ale proč o tom mluvím teď, když mluvím o listopadu, je z toho důvodu, že se ty věci mentálně tvoří v hlavách některých lidí již nyní, akorát my o tom nevíme, oni o tom nemluví, není na to ten čas, ale nějak, jako mě teda v automatickém písmu vyšlo, že se to připravuje. Takže uvidíme, necháme se překvapit, jestli to, protože já se třeba vůbec v tom nevyznám, v politice se vůbec nevyznám, jsem úplně mimo, jsem mimo z politiku, jsem mimo úplně ze všeho, já jsem jako v šoku, nicméně tohle to mi vyšlo v automatickém písmu. Takže jdeme dál, co tady máme, takže jsme, jako říkali, ten měsíc konjunkci s Jupiterem, to jsem vám říkala, na to jsem vás upozorňovala, protože měsíc bude v polplňku, budou tam Plejády, Aldebaran, ale to tady jako nebudeme teďka jako nějak zavádět. Kolem toho 17.11. zase, kdo bude chtít, tak si může jet pozorovat meteorický roj Leonid. A potom vlastně přichází období 20. a 21. 21. slunce vstoupí do znamení Střelce, ale počkejte, 20. myslím, já si tady vědu na toho 20., jestli si to dobře pamatuju, 20. Tak tady se nám zase utvoří, jo, 20. nám vznikne, protože takhle, slunce se už bude chystat do znamení Střelce, on tam přijde 21., ale ono nám toho 20. ve štíru ještě udělá krásný trigon na Mars konjunkci Luna ve Lvu. Víte, to já musím říct už jenom tak, kdyby náhodou jste někdo měli jako nějaké dítě, které se narodí, teď jdu zpátky k tomu začátku 11. měsíce v období, kdy je ten vodní trigon. Takže kdybyste někdo měli dítě, které se narodí v tomto období, kdy jsou tyhle ty konstelace, o kterých jsem před chviličkou mluvila, tak se vám má šanci narodit nějaký vůdce, duchovní vůdce nebo nějaký člověk, který bude vlastně směrovat události toho světa prostřednictvím nějakého učení, nějakého vědění,
Je to vlastně období, kdy může se prostě zrodit nějaký jako genius nebo někdo, kdo jakože posune ten svět, protože ten svět se bude posouvat. Vysvětlím, to nemá teď společného zase s 11. měsícem nic, ale jak já vlastně dělám ty různé prognózy, tak jsem říkala, že jsme teďka prožili 30-leté období, 30-letý vývoj, který pomaličku, ale jistě končí. A protože ten Saturn v rybách zakončuje těch 30 let a Saturn v Beranu zahajuje nový vývoj. A za těch dalších 30 let se vlastně to lidstvo zase úplně přesune, úplně změní, úplně otočí. Pořád neustále, už asi rok říkáme, že teď v roce 2024 postupně začnou vznikat i změny v těch filozofických názorech, že věci, které se tvrdily, že to tak musí být, tak se teďka pomaličku, ale jistě budou tvrdit, že to je jinak, jako začnou se přetáčet i tady ty záležitosti. Samozřejmě nebude to ze dne na den, protože když se něco tvrdí 2-3 roky a pak přichází období, které vlastně to tvrzení vyvrací, které se týká různých konfliktů, Green Dealu a já nevím, všech těch věcí, to je vlastně jako téma, na kterém se bude pracovat a bude se na tom pracovat, jo, i když někdo třeba tvrdí, že je málo hlasů nebo takhle, tak ty planety prostě hovoří úplně o něčem jiném. Prostě ten svět půjde do nového 30-letého vývoje a postupně se vlastně to, co se tady za těch 30 let nějakým způsobem napeklo, tak se pomaličku, ale jistě začne péct něco jiného, jiný druh, jiný styl, jiný systém, jiné věci. Všechno projde proměnou. Podnikatelský sektor totální proměnou. Jo, veškeré záležitosti, které se týkají nároku, jež jsou na vás kladeny totální proměnou. Zdravotnictví a intenzita, jako třeba rozložení nemocnic a vás totální proměnou. Jo? Prostě to budeme jenom sledovat a pokud budu moc, tak o tom budu dělat přednášky. Že to období, které vlastně jako přichází, já se na něho teda těším, jo? Protože ono to nebude lehké období, ale bude to náročné období, ale bude to období plné novinek a zase jiných rozměrů, jiných dimenzí. My se dostáváme v tom světě k jiným rozměrům. Průšvih by byl, kdybyste přestali vnímat dění svého života a kdyby se povedlo vás ukotvit úplně naplno někde jako v sociálních sítích, někde ve hrách, aby jste se odpoutali od pozorování toho dění, toho světa, který se děje kolem vás a fakt vás nutili jenom do toho online světa, to by jako bylo, že byste to tak úplně intenzivně neprožili, ale můžete prožít, nebo prožijeme teda určitě všichni jako prostě velké věci. Takže počkejte, o čem já jsem to tady zase zakecala, takže já se podívám na tu mandalku, o čem jsem já to tady mluvila, ten měsíc konjunkci s Marsem, to jsem říkala, toho 20. a 21. potom vstupuje slunce do znamení Střelce. No a jakmile vstoupí slunce do znamení Střelce, tak to už je informace, jestli dám 21. 21. tady. A jakmile slunce vstoupí do znamení Střelce, tak to už je informace, že jednak se nám bude měnit vlastně téma střelecké energie a bude to informace, že se nám blíží novoluní ve Střelci. Že jakmile vstoupí slunce do nějakého znamení, tak už dostáváte informaci, že se nám blíží novoluní v tom znamení a že luna, která někde stojí, v momentě, kdy slunce bude vstupovat do Střelce, ona bude stát ve lvu, ale už se bude blížit pomaličku k tomu slunci a už k němu pojede, bude se blížit novoluní, Luna udělá lva, pánu váhy štíra a šup bude ve Střelci. Tam se vlastně zdrží 2 nebo 3 dny, já teď nevím přesně, 2-3 dny určitě ne, ale 2,5 dne. A udělá nám tam novoluní ve Střelci a potom se nám zase od toho slunce začne vzdalovat, přejde nám vlastně do Kozoroha,
což znamená, že až projde celým tím cyklem, až se zase přiblíží k tomu slunci, tak bude novoluní v čem? No jasně, bude novoluní v Kozorohu. To znamená, že přesně tak, ta luna je takový ona si. Ona se pošmajchluje s tím sluncem, až bude stát ve Střelci. Teďka se s ním bude šmajchlovat, protože budeme mít novoluní ve Štíru. Já to teďka nebudu mluvit o tom Střelci, protože to je daleko, ale máme novoluní ve Štíru 1.11., takže ta luna vlastně se bude šmajchlovat s tím sluncem toho 1.11. To znamená, ty energie Štíra budou na nás intenzivně působit, budeme toužit, budeme emotivní, budeme napojeni a vlastně luna si v době toho novoluní dá s tím sluníčkem pusinku, budou se tam šmajchlovat, předají si svůj vliv, my to poznáme na svém životě. V sebekoučinku na tom pracujeme, uděláme si magický rituál, zítra v 19.30 si to probereme intenzivněji. No a pak se ta luna začne od toho sluníčka vzdalovat a jakmile se ta luna od toho sluníčka jako vzdaluje v tom 11. měsíci, tak ona vlastně tomu sluníčku jako zamává, sluníčko zůstane opuštěné a ta luna si dělá ty emoce, udělá si emoce Střelce, emoce Kozoroha, emoce Vodnáře, emoce ryb, emoce berana, emoce býka. No a jakmile si udělá ty emoce býka, tak se dostane přesně naproti toho slunce a tím pádem vznikne opozice a v momentě, kdy vznikne opozice, no tak vzniká co? Úplněk. A ten bude zase v tom 11. měsíci, úplněk v býku. Tak ta luna vlastně už bude s tím sluncem je rozkmotřená, jo? To znamená, že ona jako, když je v opozici v tom úplňku, tak už není v souhře s tím sluncem a proto ty úplňky někteří lidé hůře snáší. A úplněk slouží vždy k tomu, abyste něco ve svém životě ukončili a začali dělat jinak. A pozor, teď na úplněk znova opakuju. Já to budu ještě opakovat, to je sebekoučinku, na tom budeme pracovat, ale před chvíličkou jsem to říkala, že tam dojde k té konstelaci s tím Uranem, jo? Takže ono tam můžete dostat docela jakože pecku. Ale může to být pozitivní, jo? Geniální nápad, cokoliv, může se týkat vašeho bydlení. No a potom, jakmile je ten úplněk, tak ta luna si zase udělá ten problémový aspekt s tím sluncem a pak řekne, ne, já chci s tím sluníčkem spolupracovat, no a začne se pomaličku zase posunovat a jede, ona bude úplně v býku v 11. měsíci, pak půjde přes blížence, přes raka, přes dva, přes panu, a pojede a dostane se zase ke sluníčku. A vznikne novoluní a to už bude novoluní ve Střelci, protože oni ta tělesa neustále spolupracují, jo. Oni vyvolají mezi sebou konflikt a to tak dělají všechna tělesa v tom horoskopu, v té astrologii. Proto jsou tak důležité ty horoskopy, které vytvářím pro jednotlivé lidi. To je taková kniha o vašem životě, má to 80 až 100 stran. Skládá se to z životního horoskopu karmického. Roční horoskop máte zdarma tady k tomu balíčku. A lidi si potom každý rok nechávají od narození k narození nám roční horoskop, protože ten roční horoskop vypichuje z toho životního horoskopu, co se stane v tom daném roce. Tak a jdeme dál, protože už je potřeba i končit. Takže to jsme říkali, Merkur v konjunkci s Marsem. A ještě jsem chtěla říct a chtěla jsem upozornit na retrográdní Merkur a ten nám začíná na konci, já se přesvědčím, jestli to mám v hlavě, 26.11. by to mělo být, takže já si tady najedu, dám si 27. abych už byla o den.